Čus lidi, to jsem já. Jdeme něco dělat, nevím co. Jsem hrál chvilku, jsem si nějaké železo našel, tak ho jdu to. Hodím do pece, nechám ho tak. Ještě chci začít natáčet nové hry 2, nějaký Uber Soldiers a Dark Sector. Tak to bude něco dobrýho. Tak. Uhlí aspoň na pochodně. Vezmu tyčky. Tak, vidím. Přesně 64, jak mi to vyšlo hezky. Jak mi to hezky vyšlo. Kobl hodím sem. Jídlo si nechám, semena hodím sem. Šupku normálně hodím, šipy beru. Pochodně, no louče si nechám u sebe. Další šutry hodím tam. To nevíde, jo, vyšlo, no nevyšlo. To sem hodím. A nevím, co jdem dělat. Dřeva si vezmu, kobry si vezmu. Dělám pár krumpáčů. Udělám si 2 meče. Kamene, šup, teďka krumpáče. Tu uděláme radši 3. Ne 4, 3 říkám. Tak a pak ještě nějaké 2 lopaty a jdem na nějakou výpravu. Večer zase udělám nějaký ten se zombikama, nějaký fight a bude to. Tak. A jdeme něco těžit. Ještě jsem objevil takovou pláň, kde je jako hodně písku, nějakou poušť našel. No, tam je. Se tam jdem podívat. Meče, krumpáče, lopaty, mám, všechno mám, no, kromě sekyrek. No škoda, ten strom jsem mohl vytěžit, ale to je jedno. Je na 4 chlejc. Hustý. To je epický. Always. Ještě je voda. Always. A je voda tu teče. Jak ten písek může držet. Co? Jaj. Krava, super. Cože? No zachází, ne. Ok, nastavím jas. No, takže zombici. To budou za chvilku. Super, další krávy. A hodně. Co to krucina? Co to je? To vypadá, jako by to tu někdo stavěl. To bude kůže a masa. Kde seš? Oba kráva, pojď sem. Dá to navíc i XP, super.
máš pak, teď tam ty. Ty. No teda nic moc. Aspoň bude hodně jídla. Pojď sem, kde jsi? Papa. To je moc kráv. Co tam bych dal? Všechny nestihnu pozabíjet, jich tu je strašně moc. Další. A bude noc. To na mě odhodila. Ty blbkojná. Nevím, na které mám jít dřív. Už je moc, ty jsou blíž. Ježišmarja, tu jich je. Kolik toho mám? No nic moc, ale... Dostala kryty. Jedno maso. Už se můžu též. Hej, blbá ovce, pojď sem. Šedá. Díky za expy. Teďka zabiju krávu ovci. Ale myslím, že to ještě... No, je pozabijím všechny. Žádní zombici. No, tak pardon, sami zombici. Prase! Nějak moc zvířat. Džungle! Oj. Oj, tak to je dobrý. Oj, to je moc dobrý. Nechte mě zombíci neuchylní, zabijím krávy. No jako třeba ty pavouku, že? Že mě nemůžeš vydržet. Kolo 2. První už. Jo, to jsem řekl. Asi už mám 42 jídla. Jídla budu mít aspoň dost. Jo, to bude jídla. To bude jídla. Dělali dobře, že dali, že i z těch kráv může padat jídlo. Ty 2 kůže a 1 jídlo. Level 11. Bravo, potom. Tam něco svítí. Oj. Oj, džungle, super, tam se někdy podívám. Nepadám. Dobrý, always. No. Ne, 2 endermani, ne. Rychle. Co tam svítí? To si láva. Vidíme. No. Aha, taky výser. Takže radím, když po vás půjde enderman, schovejte se pod strom. Tyjo, tolik železa, uhlí, ještě k tomu láva, už vím kam budu chodit.
jsou. Sakra. Ne, ne, ne. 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 Chci mě nahráváte nebo co? Ten měsíc, teprve tam. Pavouček, no super. Nechce třeba ještě někdo? Klidně posloužím jako terč. Zabiju krávy, zdrhám doma. Hej. Fajn. Sem. Tak a rychle dom. Takže můžu natačit 15 minut, tak pety jídlo. Ruchulé. Běžte ode mě zombíci, já vás nechci. No a super. Fakt super. Hopla, hop. Hop. Teď zpátky rychle a chovaj se. Rychle utíkej. Vedle. Řídím dům. Na tu už se vrátíme i v dalším partu. Je tady. Co bych chtěl? Vyspínkat se jdeme. Dobrá poušť. Ještě džungle za ní, pak ještě láva, plno těch. A přesně level 12, super. Dolů, dolů. Dolů. Dolů, dolů. Tak. Ale olihně, ingous. Ten se určitě k ničemu hodí, ale nevím teď čemu. Jo, k barvení vlny. Tak, zakončíme to zase nějakým epickým pohledem. Zase, nějaké zvíře na stromě, teďka je to momentálně ovce. Předtím tady byla krava na tomhle stromě a teď tam na tom bude ovce. Zase na útery. To je aspoň pohled. Tak, pro tenhle pár bych se chtěl s váma rozloučit a těším se na další. Čus!